Tak lidi, vítejte mého dalšího videjka. Pro tohle video jsem si pro vás právě velmi známého populárního youtubera z mojí třídy, právě přijíždí na mojí židli. A jsem to já, a Vašku už můžeš vít. Toto video převezmu já. Sakra, to je můj trik, tak mi padá telefon. Sakra, protože tohle je tablet. Tablety jsou horší, vždycky jsem to říkal. Dneska. My tě zakrýváme. Nesmíme poznat tvou identitu. Oh. No. Nesmíme dělat žádnému výrobku. Počkejte lidi, bez mě toto video převezme exopan, ale teda prolet. Tak jo, zdar lidi, Pikachu, pojď. Pikachu! Převíjáš to za Vaška, pojď. Náš Pikachu zrovna dostal záchvat, takže ho musíme zabít. Hotovo, to ty byla známá. Dali už to si nikdo? Jo. Dobrý ročník. Pikachu chce? No. Hum. Dostanu zaplaceno. Zdar lidi. Jak bylo v Anglii trovat? Bylo tam dobrý. Co to je? Vemte si. Úplně se dostáhnete. Ale až po mně. Ano, Pikachu, až po mně. Chcete znát právě jméno pana Pikachu? Jmenuje se Adam. A jmenuje se Peter. Takže Adam Peter, vygooglujete si to. Abraham Lincoln, to je dobré. Ne, vlastně zprzný jsem z toho. Jmenuje se Abraham, ne, jmenuje se Adam Lincoln. Vyhledejte si to. Jestli jsi prosím, tak to video musí být vidět. Ani náhle, už jsem byl vidět na začátku. Pikachu tam bude teď. Tak pojď Pikachu, ukrašíme jejich, vaše triko a můžeš jít. No, Pikachu. Pikachu! Oh, tak to vypadá Vašku v pokoji. Vidíte Spidermana, vidíte obrázek Patámata, vidíte tu televizi, vidíte šmouly, vidíte okno. Už to tady všechno viděli. Sakra. Bylo to ve video se znamenilo. Znamení to bych mohl tak natočit. V budoucnosti se jezdí na co to je? Lítající kytek. To je jídlo. A my na loutku, napíšu ti. A co to jste 20? 16 hodin, 16 minut. Zdar, uvidíme se u dalšího videa, tak mějte se lidi, tohle video nestojí za nic, nedávajte like ani odběr a mějte se, čus, dislike.